Čus, já vás vítám u dnešního videa ze hry Fortnite a jsem tady s mýma 3 kamarádama. Rock683. Čau. TikTok Nitrox. Zdarec. A Face Quartos. Zdarec. A ještě předtím, než půjdeme do hry, tak můžete jít do shopu Support the Creator svého oblíbeného tvůrce a můžeme jít na to. Já nevím, možná. Aha. O, taktika. Proč je tohle Battlewood? A já, proč jde hned borec, který má... Kamo, nemám pumpu a předtím celou hru nemůžu najít pumpu. No, Až pak, já a pak mi padne zlato. Jde borec, co má pumpu, pozor na sentinel. Na 52 ty. A já nejhorší, ale... Kam já jsem lopata. Godut. Au. On mi? Kamo, prostě nezabiju, protože kamo z legendární česky mi padne nějaké to DMR. Hrozné. Dáme, borec. To Další. vůbec. Není nějaká lopata. Hoši, on mi... Není špatný. On dal na chvíli sentinelku. Ček, má jednu, kamo. Já dostanu se za. Počkat, ale... Hoši jsem koukl. No tak to mi vyžral, jako to sorry. Jo. Chceš ten skat? Ne, mě pušne duo. Bude sentinelka asi dobře. Kilo ještě. Ano. Jdu ti pomoct, neboj. Oh, Stop, jde. 26 bajty? Mě Nice. dostal. Stačí mě resnout. Dáme. Ne, Těžké neresuj Simona. ho. Simona je to těžké, chápeš? Kapeš? Je u mě týpek. No a? Kilo? Já někdy nechápu rádu, kámo. No vidíš. Ani to nebylo skoro. O, týpek měl moc. Tady, Tak u mě je třeba 20 lidí, jakoby. Klidu. Krek? Má jedno. Letí 45 celová sentinelka, bombička, kámo, nemám matro! Dead? Kámo, celová sentinelka mi dal za 40. Má jedna. Kámo, mě zdrhne třeba. Hezky dáme. Mám dobré. mytického drumguna. Radio, spam. Kámo, hej, takový ten ninja borec má jedna. Oni jsou tam dole, oni jsou tam dole. Hej, slyšíte někdo zvuky, nebo ne? Jo, mám Jo. též to mám bugle. Stop! Pozor. Tady Ríša. kemá. Hoši, naletěl mám tam no skin. Vypusím Nice. záda. Kámo, kde to mě tu pugnul? Já jdu. Taky, co to je? Co to je, kámo? Hoši, dostal jsem se s tam žiju. Je, počkej. Kde je ten Damian? To je náře. Ne, on dostal 180. Dead? A prostě nemůžu zlepit. Pozor, záda. Ten Tady máš Aug je modrou dobrý, sentinelku a... Jo, pistolku vidím. Nice. Kámo, proč jsem tam emoty? Dáme, ten Aug není tak špatný. Joši, pušme. Já to na ně, už já tady. nevím, jak na ně... Pozor, Ričo, já vím, ale... Ano. U mě Riky, U mě kilo? Já- Ne, jsou dobří, jo, docela. já vím. Na mě jsou... 92, hoši, taková Má jedno. meduza, tak dostala Na Na 92. mě mají jedno. Ričo. Dead? Záda, on mi poslal raketu. No to ne. Já mám taky jedno rádě. Meduza je dead, jo, když tak. Rádě, pojď za mnou, kde seš? Nemůžu. Nevím, kde jsem. Já taky nevím, kde seš. Tu jsem. Pojď sem. Já už z vrchu nás ne. No záda. Já vím. Zavři. Opatrně. Krak? Já fajtím full trio, a? OK, tak já půjdu za Damču, Box? Těží. Dead? Letím mimo. Pozor. Jdu ti dáme. Jeden dead. Jo. Krek. Rádio, šok. Dávám. Beru to skoro. Můžu nabít do pumpy? Jo. A do čeho všech mám všechno full. Má jedno. Rádio. 25 bajty. Dead? Jsou tady ještě dva. 100. Jo, já vím. Jo, tady. Dead? Dva. Jsem ho. Jo, vidím, slyším. On má bílé. Na mě fialová ne, modrá. Ne, fialová, na mě fialová. Mám jdu z druhé strany ze spodu. Nemám. Ježiš, tato zelená už mě zabila, kámo.
Kámo, to je zamočáva. A my jo? Jo. U mě je ta meduza dead. Jdu ti, já si ne? Potřebu. Jo, Hoši, potřebu. Já jsem u tebe. Crack? Krek? Dead. Má jedno? Nice. Přebírám. Nemám na to. A jako dostal jsem dobrou bombu. Je super, že my tady fajtíme sami a vy tam fajtíte sami. Já to je bomba, stejný první. A je bomba, že Ráďa má 13 kg. A. Já mám A jo, okay. Jo, už staví Já mám skybase. 5. tady typek. On mi? A snipe, jo? Au, Ráďo, on mi dal to kila. Ničeho nic, a má Počkej. dostal 130. A tak je dostává nejlepší zbraň. Já jsem cooked. Já jsem to úplně podělal. Já jsem to... Mě dal záda to, že jeho teammate, víš? Hoši, můžete, dostal jsem snipe. Pojď. Hej, otevřete mi. Resuj. Pušuje mě ten, co mi dal snipe. Pušuje mě. My tě nemůžeme dát. Trio mě pušuje. Nemůžu kit. Ráďo, Půjdeme. Ráďo, to Takže jsem. kidu, jo? Já taky, Ráďo, drž. Tak to je super. Jdu mu pomoct. Potřebuji kida. Já ti hodím. Dami, oni nemají polovina z nich, Drž. oči nemají zbraně. Ona mi to přebrala hned. Tak Pozor. Jdu zresetni. k vám, jo? Ničí nemám a to. Reset to. Já jdu pryč. Nemám z vrchu. To jsi ty. Jo. Zavírám, Damčo, zavírám. 28, padl? Vidím. Jo, smatro. Tak, ty týpka mi jinou upálila. A, jsem dead. Jakože tahle byla hodně moc dobrá. Damčo, to dám ti. Au. Jo. Ale Hoši, on- hej, Sunny je mega dobrá. GG, kámo, já stavím prostě nejvíc, kámo, a nestaví to vůbec. Já jsem rádio, abych šel pro lůz. A já tam nic nemám, Úplně jakoby. pryč. Dáme, jak se na tom? Jako asi žiju zatím. Znamená to. Ale jakože by to byla bombička, O, potřeba pušu. jako zabít. Crack? Dead? Tam to grappler Borci to- nulový. Borci jsou úplně na druhé straně od vás, já potřebuji se trknout. Hoši, jdu k vám, jo? A... No to je asi. Nice, tady je ten, já si to vyhýlovat. Jau. U mě meduza, jo? Co je za hráče, kámo, on má nejvíc. Nemůžu. Kámo, Je tady pouze je ta hemroha. ta jsou Sunny. To je zelená. Jsi moje video s těmi dinozaurím? Ne. Nemám grappler. Vždy nemůžeme umřít. Ano, záchrana. Tam, kde je Ale zase ta už zóna? To mě podělej Já za mám- mě. nemáme loot a- a... jedným. My nemáme loot, že jo, syny. Ed, vypl jsem ho. Tak ho dodělej. Kam máme Nebo letět, vesnu. jakoby. No právě. Já nevím. Ne, někam leďte. Rádi, pojď tady, mačo. Pojď tady. No jo, Kamo, řekněte mi, kde je tady 13 lidí, jakoby. Já jsem dead. 50. OK. 20 bajty, 40 bajty, má jedno. Děkuju. Beru fizz. Rádi, nás. Dej. Jdeme domů nalučit, ne? Nemůžeme Dej si jít míňa, dolů za dej nima. si míňa. Ne, Já nesmím. mám. Já mám na to. Já jsem na tě, že to je ten shooter. Jako my hrajeme s Shadow Ample, no. No nic. U nás máte A já nesmím sentinelku. dostat ani jeden hit. No já nejdu Rádi, dolů. nahoru. Jeď, rychlejc. Nice, mám loot. Co Já nejrychleji. Já skapu na zónu kvůli té zipce. Simona, Jo, pupa, nice. A ještě hapka by to chtěla. Hej, hoši, já skapu na zónu. Ne. Damčo. No. Jo, nice. Další máme zónu, ani ne. Je to, kámo, je to 4v3. Vemte si ty míňa, borce tam. Už jdou. Potřebuji. Crack, 1,45 byte. Simi, pojď sem. Už Ani než nemám. vyhodou. To poslední. Pozor. 20 bajty, 20 bajty. To Rádi. Však jsou. Oni jsou špatní. Pozor. Damčo, on ti upálí. 20 bajty. Ano. Dead. Nice. Nice. Let's go. Oši, jupi, výhra s Shadow Mkou. 0 matra. Nice. Nice. Se na skillu. Let's go. W. Hoši, já jsem měl taky skoro 17. Asi 7. Svůj cíl. Dát win.
A nezapomeňte dát na tohle video like, odběr a popřípadě zvoneček. Děkuji, že jste se dokoukali až sem do konce. A vidíme se u dalšího videa. Tak zatím čus.